Čau, já jsem Benito a vítám vás u nové série podcastu Za monitorem. Moje pozvání dneska přijal velivážený host a tím není nikdo jiný než hráč týmu Sinners a je to Sebastián Bístík Daňo. Čau Sebi. Čau. Jak se máš Sebi? Jak se vlastně týmu daří? Vyhráli jste MČR, předtím vlastně MSR. Dobře, řekl bych. My už víceméně máme relativně jako volno, takže teďka v tuto dobu, kdy natáčíme, tak nehrajem víceméně. Já zítra už teďka odjíždím za rodičema na Vánoce, takže teďka úplně budu týden mimo počítač a na to se těším asi nejvíc celého roku vždycky. Tady to zastavím, malá vsuvka od Benita z budoucnosti. Chci hodit trošku kontext k tomu podcastu, jelikož jsem ho vlastně vůbec v tom díle neřekl. Ten podcast má být zaměřený na mentální zdraví hráčů a vlastně všech okolo e-sportu. Má to být víc zaměřeno na hlavu těch hráčů, na to, jak se cítí, jak bojují vlastně se svojí hlavou a tak dále. Chci se omluvit předem za technické potíže, které nastaly u toho. Tento první díl vypadá tak jako kostrbatě, nepodařilo se mi spousta věcí tak, jak bych chtěl. Taky velice velký časový posun, jelikož podcast byl natáčen ještě před Vánoci a vydán je až teď. Bohužel nastala na mé straně spousta technických chyb, který jsem nepředpokládal. Taky se chci omluvit za to, že jsem působil dost nepřirozeně. Otázky vypadaly tak, jako že jsem si v nich byl nejistý a tak dále a to do příštího dílu chci zlepšit. Když jsem koukal na tenhle záznam, tak jsem si vlastně říkal, jestli to má vůbec cenu, jelikož vůbec se to nepovedlo tak, jak jsem si v hlavě představoval, že se to povede. Samozřejmě všechnu vinu beru na sebe, ne tady na Sebu. Přemýšlel jsem vůbec, jestli tenhle díl vyjde, jelikož prostě celý koncept, který jsem měl v hlavě, tak mi prostě nevyšel, ale jelikož na to koukáš, tak asi vyšel. A proto prosím schoďte vás za všechno, co bylo špatně v tomhle dílu, ale do příštího dílu to určitě snad zlepším. No nic, nebudu dál zdržovat a dokoukej zbytek. Máte novou international sestavu, nebo poměrně novou, hodně lidí určitě jako nevěřilo, bylo hodně obav, teď to jako vychází, tak cítil jsi tlak? Ani ne, že tlak. Já jsem jako když z prvopočátku se plánovala tady ta sestava, tak jsem tomu nevěřil taky moc. Já jsem ani vlastně, jakoby, abych pravdu řekl, nechtěl jako do International Roasteru. Byl jsem docela proti tomu. A byl jsem jeden z těch, co by radši udržel CZSK lineup, ale potom se dělaly ty tryouty a různé varianty a způsoby se zkoušely těch line-upů a vlastně uvědomil jsem si, že ti EU hráči mají velký přínos pro ten tým a hlavně i ta komunikace je taková, řekl bych, jednodušší možná, nebo ne, že úplně jednodušší, ale taková možná víc clean než v té češtině, aspoň pro mě. A celkem mi to vyhovovalo, zároveň se trošku cítím, je takové nějaké přísloví, že se říká, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem a přijde mně, že v té angličtině jsem trošku jiný člověk než v češtině. A myslím si, že to je zrovna něco, co mi pomáhá. A je to, myslím si, že jsem lepší člověk v angličtině než v češtině. Hezky, jakože jenom jazyk ti jako změnil vlastně působení. Já vlastně ani nevím, ale přijde mi, že mnohonásobně líp a jednodušeji se mi řeší problémy, že se mi jako mnohem jednodušeji vyjadřuje vlastně to, co chci říct v angličtině než v češtině. Takže možná je to jenom něco, co jsem si vnuknul do hlavy a prostě jsem jako blázen, ale mám prostě takový pocit. Co tě at the moment baví vlastně nejvíc mimo CS2? Já vím, že jsi rozjel s přítelkyní projekt s názvem T-Beast, kde vlastně prodáváte mačů. Jo, on ten projekt jako takový je spíš jako, je náš, ale z velké části spíš jako její. Já moc se v tom jako nějak extra neangažuju, spíš jí tak jako pomáhám a není to úplně něco třeba, co by bylo jako úplně jak moje
prioritní věc nebo něco takového. Prostě je to taková trošku sázka do budoucna, že to může to začít fungovat, nebo to prostě, já vím, nevyjde. It is what it is, ale není to taková věc, co třeba by byla úplně pro mě nějak jako, že nějaká extra zábava nebo tak, protože je tam hodně těch věcí, o které se člověk musí starat, co jakoby vlastně nejsou moc vidět a některé ty věci jsou otrava. Někteří lidi jsou prostě, je to občas boj, musím říct. A je to hra na moje nervy. S některýma lidma se bavit a komunikovat tady v tomhle prostředí. A zrovna dneska se mi to stalo, že jsme komunikovali s úplně jako týpkem, že jsme si úplně řekli, že prostě ten chlap nás jakoby se snaží vytočit a čeká, kdy nám přeteče jakoby ten pohárek a kdy ho pošleme do prdele, protože jinak bych si dokázal představit, že jako někdo až takový. Nenašel bych to správné slovo asi. Ale jinak já vlastně moc jiných jakoby zájmů kromě CSka nemám. Hraju jakoby Legion TD, což je taková moje jakoby hra, kterou hraju jako for fun, prostě když nehraju CSko, ale já říkám jako for fun, já to zase docela tryhardím, protože já jako zase, když něco dělám, tak jako tryhardím věci. Takže tam prostě je nějaký ranking systém a já prostě se snažím grindit a být jako top 1, což se mi moc nedaří, protože ta hra je docela těžká, ale snažím se, to je důležité. Takže vlastně já kromě toho CSka, tak potom jako přítelkyně a pes, to jsou takové jako moje dvě věci, které jsou takové nějaké jako věci, co dělám ve svém volném čase. Eklo tě pozastavili, že CS sekci. Tak mě zajímá, jako jestli to na vás bude mít vliv, že jo, jestli vás pušovali prostě do toho se stát lepšíma a takhle, nebo vlastně si řeknete whatever a... Tak do určité míry jako jo, do určité míry nás pušovali, tak protože samozřejmě, když tady v Česku jako nevyhráváš, i když si myslím, že jsme reálně i za tu dobu, co vlastně nás jakoby ekloti poráželi, tady v Česku, tak si stejně pořád myslím a stojím se tím, že v Evropě jsme byli jakoby ten lepší tým. Ale prostě jsme nedokázali vyhrávat tady u nás z nějakého důvodu, nedokážu říct proč. Tak samozřejmě pro nás vždycky nějakým způsobem to Česko a to Slovensko, lidi byli zvyklí, že vyhráváme a chtěli jsme prostě vyhrávat, takže nás pušovali určitě dopředu k tomu, aby jsme, já nevím, se zlepšili na těch lankách, aby jsme zapracovali, já nevím, na nervozitě, nebo já vlastně ani nevím moc, jako co byl takový ten issue těch předchozích line-upů. Nebo máme jako nějaké určité typy, ale nemůžu úplně přesně říct. Ale jinak si myslím, že nás to asi moc jako neovlivní. Je to na prd pro tu československou scénu, protože teďka vlastně tu máš už jenom 2 profesionální týmy. Slash 3, nevím co Brute úplně. Z toho, že tady bylo jako 7, 8, nevím, 2, 3 roky zpátky. Což teda byl zase jako přestřel, takže teďka jsme tak jako v reálných číslech, jak to jako reálně mělo fakt být, jo, protože 7 jako je profesionálních týmů tady v Česku je nesmysl na ten půl hráčů, kteří tady jsou a nedává to moc smysl. Takže teďka jsme v nějakých jako reálných číslech. Ale čekal jsem, že to Eklot minimálně nějak udrží, nebo že udělají aspoň třeba jako rebuild, že nepodrží jakoby ty hráče, co mají, protože nějakým způsobem už asi budou drazí svým způsobem za ty roky, ale že třeba, já nevím, místo Forsio vezmeš, já nevím, Kadima, vezmeš jakoby nějaký jako mix prostě borců, kterým dáš jakoby, ne úplně jakoby extra full time, ale dáš jim full time a nějakým způsobem to bude fungovat. Samozřejmě pak ztratíš VRSko. Je to takové, no, ale myslel jsem, že to nějak jako udělají, že udrží aspoň ten core, nějak to prostě budou dělat, ale bohužel, no. Bohužel, bohužel. No, když jsi mluvil o tom VRSku, tak mě vlastně zajímalo, že jak si ty osobně třeba snášel to, že vy tady vlastně bojujete o ty VRS body
a potom narazíte přesně na tým, jako je Senza a takhle. No, to psal na tweet na XQ, že prostě nějakých, nevím, kolik to bylo, 50 VRS bodů, že prostě vám sebral jenom tedy ty takovýhle podobný týmy. Tak jak ty jsi jako vlastně jsi to snášel, když jsi věděl, že už vlastně nastupuješ proti takovému týmu? No, nejhorší bylo, že já jsem vlastně jako nikdy moc nevěděl, že to jsou cheateři. Vlastně většinou, kdo s tím přišel, je Petr, protože z nějakého důvodu Petr vždycky věděl o všech, kdo jsou cheateři. Prostě vždycky to věděl. Vždycky před zápasem řekl, tady tohle jsou. A já jsem zase takový, že já se to jako chytnu, jo. A pak už vždycky hledám jenom tady tohle. Jako není to ideální nastupovat do takového zápasu. Samozřejmě, jako já říkám, já jsem o těch lidech nevěděl, že jsou cheateři, já jsem to slyšel od Petra a já jsem tomu nevěřil. Do té doby, než samozřejmě potom vidím klipy, než se to fakt začne dít v té hře, jo, a potom než se rewatchnu ten zápas zpětně. Ale je to nic moc, no, jako mě ten VRS systém jako takový mi přijde, že je jako legitimní, funkční, 80%, a že je třeba jako potenciálně mnohem lepší než jako Valve, než HLTV ranking, který byl předtím, že je jako mnohem přesnější a odpovídá formě těch týmů z 80%. Jsou tam nějaké výchylky, jsou tam týmy, které dokážou abusovat ten ranking, viz Hotu, ti prostě dokážou abusovat ten ranking a buď to mají dobře nastudované a prostě pracují s nějakýma šedýma zónama v tom rankingu, které prostě zneužívají. Ale viděl jsem, že některé věci se už jako fixovaly, takže za mě je to jako relativně jako funkční systém. Na druhou stranu, jako jestli my ztratíme 50 bodů proti cheaterům a nikdo nám je nevrátí, potom co ty týmy zabanují za cheating, tak je to jako smutné. Zase potom jako ani nevím, jak je to reálné, jak moc reálné je, aby nám vrátili body, protože když nás vyřadili někde z Closed Qualifier do CCT, Senza, řekněme, tak kolik reálně jsme mohli potom získat my bodů? Že oni nám vrátí ty body, ale kolik my jsme mohli získat třeba, kdyby jsme se dostali do finále CCT, mohli jsme získat 150. A teď co oni mají dělat? Mají nám dát 50 bodů navíc, nebo nám mají jenom vrátit ty body, co jsme ztratili? A ono to je potom jako i v konečném důsledku jako strašně těžké takhle zpětně s tím něco dělat. Takže jako já se nezlobím, je to na prd, ale vlastně jako nezlobím se, protože vlastně ani sám nedokážu říct, jako jaké je to řešení toho, jak by to měli dělat. Jo? Takže za mě je to relativně funkční, bohužel jsme těch cheaterů potkali nejvíc ze všech týmů asi na světě, ale teď jsme momentálně ve fázi, kdy už se jim relativně jako budeme vyhýbat, takže díky bohu. Dnes to doufám vlastně, když už jsme u toho, tak přišla na stůl takzvaně nabídka, která se odmítá, že jo? A to Blast Bounty. Tak mě zajímá, jak jako do toho jdete, jelikož asi to nevypadá úplně na nejlehčí tým do začátku. Že tam koluje Vitality Spirit, myslím, a Furia. Jo. Furia. Tam jako je to takhle. My jsme na konci dne pořád jako nadšení, protože pro mě a pro nás je úplně jedno, proti komu budeme hrát. A pro nás je to spíš ukázka toho, že vlastně za ty 3-4 měsíce jsme udělali dobrý progres pro to, aby jsme se dostali na tier 1 event. Samozřejmě trošku se štěstím, 8 týmů prostě odmítlo pozvánku z určitých důvodů. Jo, někdo fakt úplně na poslední den to odmítnul a díky tomu jsme dostali ten invite me. Takže tam se jakoby sešlo hodně věcí, které nám hrály do karet. Ale zase po dlouhé době díky bohu. Byl bych mnohem radši, kdyby to byl, já nevím, třeba nějaký Katovice play-in, nebo prostě Krakov, jo, nebo já nevím, kde přijdem, zahrajeme si Swiss a budeme mít šanci, než dostat invite do Blast Bounty, kde je single elimination BO3 a vybíráš si soupeře s tím, že my vybíráme jako poslední a dost pravděpodobně nám dopadne jako někdo z top trojky, jo, takže tam to smrdí prostě vitality. A pokud samozřejmě se někdo nezblázní a nevypikuje si ty první 3, což se jakoby teoreticky může stát, a trošku v to doufáme, ale pro nás prostě zahrát si z Vitality, jako víš, my jsme takovou dobu nebyli na tier 1, řekněme, vlastně
hodně dlouho a zahrát si z Vitality po tom, co vyhráli Major hnedka na začátku nového roku. Za prvé, už jenom to, že si proti ním zahrajeme, pro nás zážitek. Za druhé, si reálně myslím, že Vitality nejsou zase tak špatný soupeř, protože bych se vůbec nedivil, kdyby jako měli hodně prodloužený break a byli by ještě takový jako nerozehraní, zároveň je to online. My samozřejmě budeme jako full grindit, že už od začátku roku a budeme se připravovat jenom prostě na tu jednu BO3. Takže pro nás prostě, myslím si, že i když jsou to Vitality, pořád máme jakoby šanci vyhrát. I když ne, já nevím, 90%, ale prostě nějaké procenta tam jsou a my si to jako uvědomujeme a uděláme pro to maximum. Takže je to fajn, bude to těžké, ale je to doable. Jsi říkal procenta, tak třeba 85, to už je podle mě. Asi ani těch 85 to nebude. No, bohužel tomu tak je, ale zase jako jsou tam bonusy příjemný, co podle toho tak $7500 prostě jenom za to, že tam jste. Jo, A kdybyste hráli proti Vita a i kdybyste prohráli, tak máte plus VRS body. Jsem koukal. asi jo, dávalo by to asi jako smysl, že bychom jakoby získali nějaké ty VRS pointy i vlastně za prohru. Což pro mě není zase něco, co by mě jako utěšilo, že bych do toho zápasu šel a získáme nějaké body, když prohrajeme, to asi není nic to. Já prostě jsem takový, jako já chci vyhrát a já prostě jako věřím, že porazíme. A že prostě se sejde hodně různých faktorů v jeden správný okamžik a prostě je porazíme. A jedno, jestli to bude Furia, Spirit, nebo Falcons, nebo Vitality. Ty seš teda in-game leader, kapitán týmu Sinners, tak mě zajímá tlak, jaký je s tím spojený, že jo? Tady vlastně můžeš vyprávět o odpovědnosti, tak o tlaku v rozhodování v důležitých momentech, nějaký očekávání od týmu, takže vlastně hlavně jako očekávání od tebe, zároveň sloužíš jak takový hromosvod, že jo? Když se týmu nedaří, tak to jde za tebou, tak jakoby. Dřív to asi bylo horší, si myslím, protože dřív ty line-upy měl jsem takový pocit, že to jako bylo hodně o mně a byl jsem za hodně věcí zodpovědný v tom týmu. A byl to takový hodně jako tlak navíc, že prostě, já nevím, špatný den, ale já stejně musím dobře kolovat, protože to za mě nikdo moc extra nevezme. Zároveň, já nevím, špatná hra, ale prostě, jo, byl tam ten tlak na to, že jakoby musím pořád být jako on point. Což se třeba tady s tou international sestavou trošku jako změnilo, protože tam máme hodně jako lidí, nebo mám tam, řekl bych, Kamila s Jordanem, kteří jsou jako hodně ukecaní, řekněme, a nebojí se vzít trošku zodpovědnost do vlastních rukou. A to mi hodně pomáhá v tom, že vlastně nemám tu zodpovědnost za každé jedno kolo, nebo za většinu těch kol, ale že to je třeba tak jako, řekněme, 50/50. Ne všechno, co hrajeme, jsou moje koly. A zároveň i Kuba hodně často bere zodpovědnost sám za sebe z taktických pauz a tak dále. Takže v tomhle mi taky hodně pomáhá. Zároveň my i dřív jsme byli takový jako, řekněme, víc jako freestyleový tým, že jsme neměli hodně setnutých věcí, ale hráli jsme dost jako na feeling. Teďka zároveň se to hodně změnilo s příchodem Kuby a máme vlastně jako hodně defaultů s naučenýma endingama, prostě tohle jsou věci, které všechny jako máme, že já kolnu něco, vezmeme tenhle space, ukončíme takhle. Samozřejmě, když se něco stane na té mapě, tak jakoby funguje nějaký mid-round call, ale víceméně máme hodně věcí setnutých, což mi taky hodně pomáhá, že není tam ten jakoby další přidaný tlak na to, že musím každé kolo vymyslet nějaký mid-round nebo prostě a tak dále a tak dále. Mhm. Ale že máme tu hru jakoby mnohonásobně víc nalajnovanou než dřív a mě to hodně ubírá ať už od zodpovědnosti, tak i od toho, že se nemusím tolik soustředit na ostatní, nemusím tolik mikromanagovat a myslím, že se to potom odráží na mém jako individuálním jako výkonu, protože si myslím, že za poslední půl rok jsem měl jako nejlepší statistiky jako ever za celou dobu, co jsem v Sinners, jo. Takže tam se hodně věcí sešlo, ale jako říkám, s tím tlakem samozřejmě lidi
největší tlak je jakoby od lidí a od fanoušků, kteří prostě očekávají to, co bylo v roce 2021, že budeme 19. na světě a očekávají ty run eventy a všechno tady tohle a když to úplně není, tak to není úplně ideál. Takže ten tlak jako tam je, zároveň my ten tlak si vytváříme i sami na sebe, že jo, protože si uvědomujeme, že já nevím, pro nás není top 70, top 80 něco, s čím bychom byli osobně spokojení. Ale myslím si, že tady tyhle věci prostě naučil jsem se s nima pracovat a naučil jsem se to trošku, řekněme, ojebávat, když to takhle řeknu. Já moc jako už třeba jako nečtu sociální sítě, skoro jako vlastně jako vůbec. A vlastně kdy je čtu, tak já je čtu jenom když vyhráváme. Tak vždycky, když vyhráváme, tak já je čtu, protože prostě tam jsou většinou pozitivní komentáře. Když prohráváme, tak nezapnu je. Jo, nezapnu Facebook, nezapnu X, nezapnu Instagram. A takhle to dělám, protože já si boostím sebevědomí a zároveň si ho neschazuju, protože to se mi stávalo dřív, že jsem si jakoby schazoval sebevědomí tím, že jsem četl prostě nesmyslné komentáře lidí, kteří tomu jakoby absolutně nerozuměli. A letos se snažíme, nebo hodně to pušujeme já s Kubou, vlastně to nastavení toho týmového ducha, nebo nastavení jaké týmové mysli, nebo něco takového na to, aby jsme vlastně hráli tak, že jsme si uvědomujeme, že vlastně chceme performovat, hrajeme nějaký turnaj, ale nechceme se kvůli tomu jakoby nějak stresovat. V konečném důsledku pro nás jakoby ten main goal je vlastně si tu hru užívat. To je něco, co vlastně já se snažím jako extrémně pušovat v týmu, aby jsme na to mysleli, že vlastně jakoby náš hlavní cíl v týmu je si tu hru jakoby užít si to, že já nevím, hraju s Kamilem na sajtu a prostě, já nevím, něco se jakoby děje v té hře a prostě užíváme se jako každé kolo a to si myslím, že nám jako hodně pomáhá od toho se trošku uvolnit, nebýt v takové té křeči, nemít na sebe ten tlak. Takže to jsou takové nějaké jako věci, které se snažíme tak nějak jako implementovat a vidím velké rozdíly v tom, jak to bylo, jak to je. A nevnímám, že by ten tlak byl takový, jaký třeba byl dřív. Mhm. Řekl jsi to krásně, teda musím říct, a odpověděl jsem asi na 4 otázky, které jsem si v průběhu na to jako připravoval vždycky, takže to je paráda. Mě zajímá vlastně, ty seš, můžeme si podle mě říct, že seš nejlepší český in-game leader určitě, československý. A jeden z nejlepších československých hráčů, co jsou na scéně. Tak mě zajímá, jako co si tomu musel obětovat, nebo co tomu obětováváš a jak se s tím vlastně vyrovnáváš. Já vlastně nerad sám sebe hodnotím jako nejlepší nebo tak. Většinou to nechávám na ostatních. Jestli si to někdo myslí, jsem rád. Někdo si to nemyslí, taky jsem vlastně rád, protože to je jakoby zase druhá strana, která má trošku jiný názor a pro mě jsou vlastně oba názory validní. Ale co já vlastně proto dělám? Takhle, já vždycky říkám, že a stojím si za tím, že vlastně jako in-game leader může být kdokoliv. A protože kólovat naučené věci a číst z knížky v uvozovkách vlastně jako umí každý. Ale vlastně zjistil jsem, že jakoby ty nejtěžší chvíle a nejtěžší věci a to, proč ne úplně každý může být, jako řekněme, kapitán nebo ten správný game leader, který to bude dělat dlouho, je ten, že je to jako extrémní nátlak jako na hlavu, na to, že prostě nedaří se, blá, blá, je to tvoje zodpovědnost. Pracuješ s lidma, někdo je takový, někdo je makový, ne všichni splňují tvoje představy a tak dále. Takže já vlastně jsem se musel naučit vlastně jako komunikovat s lidma, protože ač to teďka jako nepůsobí a myslím si, že jsem se jako hodně posunul tady v tomhle, tak já jsem třeba extrémní introvert. Já vlastně celý svůj život jsem člověk, který by neoslovil nikdy nikoho. Jo, já prostě, já
ani netelefonuju nikomu telefonem, protože prostě mně to přijde extrémně nekomfortní někam volat. Jo, já když mám dělat rezervaci do restaurace, mě to prostě, já to radši udělám přes internet a vybírám restauraci, kde to můžu dělat přes internet nebo mailem, než abych tam volal. A je mi prostě nepříjemný kontakt s lidma prostě, nebo vždycky byl, teď už tolik ne, vždycky byl. A zároveň jsem člověk vlastně, protože pocházím z takových, jako řekněme, poměrů, kde úplně se buď konflikty neřešily, nebo se konflikty neuměly řešit, tak samozřejmě to jsou věci, co jsem se naučil. Neumět řešit konflikty a nechtít řešit konflikty, což vlastně pro člověka, kdo je kapitán, co má jakoby vést tým, je docela vlastnost, kterou jako nechceš mít. Neumět řešit konflikty a nebýt ten, kdo chce řešit konflikt, protože to prostě ať už v práci, tak v týmovém sportu je naprosto jako běžná praxe a bez toho se prostě neposunem. Proto si třeba myslím, že ty první roky v Sinners nebyly úplně jako ideální a bylo to často jako tak jako nahoru dolů, protože když všechno fungovalo a tak to bylo super, ale najednou jak to přestalo fungovat, tak vlastně moc jsem nedokázal to umět řešit, protože prostě moje povaha a vlastnosti, které mi byly dané a to, jakým směrem jsem byl směřovaný v životě, nebyly úplně odpovídající tomu být správný kapitán. A myslím si, že poslední třeba 3,5 roku na tom jako extrémně pracuji. Já vlastně poslední 3 roky pracuju s psychologem a víceméně jako my se vidíme třeba 4krát do měsíce, takže v podstatě jako každý týden s ním mám sezení poslední 3 roky pravidelně, non-stop. A od té doby jsem se naučil jako hodně věcí zvládám. Myslím, že jsem se jako extrémně změnil, že vlastně lidi, co mě znali třeba jako od základní školy nebo tak by mi 100% potvrdili, že jsem jako dost jiný člověk. Takže pro mě to byla hodně práce s hlavou, řekl bych, a s tím naučit se komunikovat s lidma, zjistit, jaké je to vlastně jako být lídr a co to obnáší a že vlastně mám nějaké zodpovědnosti, které musím plnit, jinak to nebude fungovat. A zároveň samozřejmě jako IGLko, tak sledovat tu hru, učit se. Já vlastně jakoby sleduju vlastně jako úplně všechno. Já vlastně moje nějaká jako rutina je, že já ráno prostě vstanu, vyvenčím psa, dám si snídani a prostě otevřu si HLTVko a sleduju jakýkoliv zápas, který se jakoby vlastně hraje momentálně. A je mi jedno, jestli to je nějaký čínský zápas, tam tier 85, nebo prostě se hraje tier 1 turnaj, vlastně já sleduju jako úplně všechno. A tak nějak jako se učím, sleduju všechny YouTube videa, vlastně jakýkoliv in-game leader nebo kdokoliv vlastně postuje cokoliv na YouTube, všechny ty videa mám jakoby prostě projeté. Všechno to vím, hodně sleduju Styka, ten dává jako dost zajímavých věcí. Zároveň jsem i takový jako zvídavý, teď už když mám, řekněme, trošku nějaké jméno, tak občas se dostanu mezi jako zajímavé lidi a mám jakoby nějaké kontakty, takže prostě občas nějakému in-game leaderovi nebo koučovi prostě napíšu o nějaký tip prostě nebo nějakou úplně blbost, co mě jako zajímá. A tak nějak jako já funguji. Já jsem prostě jako zvídavý, hodně věcí prostě mě zajímá a zároveň teda hodně věcí mě naučil jako Kuba. Ty jsi říkal teda, že vlastně chodíš k tomu psychologovi. Mě zajímá, vy máte vlastně týmovou psycholožku, nebo měli jste, nevím, Gabrielu Kloudovou, myslím. S váma byla třeba v Šanghaji a tak dále, tak mě zajímá, jaký to má vlastně vliv jako takhle týmový psycholog na ten tým celkově nebo na tebe. A za mě je to jako super věc. A určitě prostě mi to přijde jako něco, co je jako must have. Ne, že jako je to fajn to mít, to je prostě jako must have. Ať už týmová psycholožka, mentální coach nebo performance coach, aspoň jeden z těch 3 lidí, když se točí kolem týmu, je to jako super. Na druhou stranu, to CS je hodně specifické
a hodně těch psychologů a hodně těch mentálních koučů a performance koučů vlastně přichází ze sportu. Moc z nich, nebo skoro žádný z nich jakoby nemá e-sport specializaci, protože vlastně jako reálně ani jakoby e-sportová specializace jakoby neexistuje a moc nikdo s tím nemá jako zkušenosti, ale je to dost jiný uh, druh lidí, než jsou sportovci. Jo, takže potom jako vidím a slyším nějaké performance kouče, kteří prostě nutí ty e-sportové hráče dělat věci, které dělají sportovci, ale nedokážou pochopit, že jsou tam jakoby rozdíly v těch vlastnostech těch lidí, jo? Že prostě ti lidi jsou zvyklí celý svůj život sedět u kompu, prostě nedělat nic a když ti najednou jakoby někdo 180 prostě stupňů změní ten život, tak není to ideální a myslím, že to tomu výkonu jako nepomůže. Takže asi tak nějak jako obecně. Co se týče Gabči, tak Gabča byla jako super. Já jsem viděl extrémně hodně pozitivních věcí, které se vlastně jakoby děly na těch sezeních s ní. My jsme většinou měli jakoby s ní spíš týmové sezení, než úplně jako individuální. Byly nějaké individuální, ale víc to bylo jako o těch týmových, vidět se na bootcampu, nějaký online session a tak dále. A viděl jsem tam hodně jakoby přidaných hodnot toho, že vlastně lidi byli většinou mnohem víc otevření tomu se otevřít, řekněme, a říct vlastně, co jim vadí, co se jim líbí, co by chtěli změnit a tak dále. Protože ne vždycky je úplně, a to samozřejmě jakoby v tom chlapském kolektivu, myslím si, že to je jako normální, ne vždycky úplně jsou ti chlapi tak jako otevření si jako postěžovat nebo říct, co je trápí před chlapama, jo. Takže ono vlastně jakoby nějaký ten, někdo, kdo není úplně zainteresovaný v tom týmu, je extrémně přínosný pro ten tým. A mně se to strašně líbilo. Byl jsem jeden ten, co vlastně to kopal, ať je to pořád. Na druhou stranu zase Kapča sama o sobě jako byla super, ale měla i nějaké jakoby určité jako věci, které bych já si představoval, že by třeba dělala trošičku jinak. A bylo vidět, že třeba pracuje ona spíš jakoby s mladšíma lidma, ať už třeba, já nevím, řekněme s nějakýma holčinama 10 až 15 a tak dále, že ten přístup byl takový, na můj vkus občas jako soft. Jo, že mám rád trošku občas lidem, řekněme, jako nastavovat zrcadlo a v určitý okamžik být i trošku jako, nechci říct jako hnusný, ale takový trošku jako drsnější a trošku pracovat s tím vlastně způsobem toho, jak podávám mu ty informace, které mu podávám a jak s tím člověkem pracuji a že není všechno jako růžové vždycky. Takže to byly určité jako věci, které bych třeba já si představoval, že by, kdyby byly trošku jinak, tak by to bylo jako úplně on top. Ale jinak jako superová věc. Že říkáš, že must have prostě psychologa týmovýho, že je to jako insane věc. 100%. Jako samozřejmě ne každý v tom najde tu hodnotu. Jo, jako někdo prostě přijde, odsedí si tam tu session, všechno tam odkýve a prostě za hodinu zapomene. I takové lidi jsem jako v podstatě zažil, že prostě moc mě to jako nezajímá, což je normální, jo, jakože najdou se lidi, co v tom nevidí tu value, já v tom vidím jako obrovskou přidanou hodnotu a líbí se mi to, ale jako říkám, ten e-sport ještě není tak vyspělý na všechno, aby to jako všechno tak jako fungovalo, jak má, ale vidím, že třeba jako ty tier 1 týmy do toho šlapou jako ve velkém, tady v těchto ohledech a to se mi líbí. Mhm. Jak moc velký dopad na kolování má vývoj hry, jako když vám něco nevychází, nebo právě vám vychází všechno, je nějaká třeba těsná hra, koluješ pod tlakem, tak jak velký dopad to třeba má, že když to nevychází, jako seš takový spíš, bojíš se něco kolnout víc takový jako nevím, úplně freestyle a nebo seš furt stejný prostě chladná hlava a... A
teď už asi je to lepší. Myslím si, že dřív v těch těsných zápasech jsem se snažil vždycky být jakoby úplně on point a prostě všechno, ale asi jsem ještě s tím nedokázal tak dobře pracovat, abych jako byl úplně 100% calm a všechno fungovalo tak, jak má. Zároveň samozřejmě, když ti všechno vychází a všechno je fajn, tak prostě chodíš, směješ se, haha, tam si občas někdo něco kolne. V tento moment je to super. Když vlastně nic nevychází, tak to jsou vlastně ty nejhorší situace, kdy ale vlastně jako in-game leader pro tebe je důležité to buď na sobě nedat znát, a nebo prostě řeknu požádat o pomoc. Což vlastně jakoby já dělám. Že mám vlastně jakoby takové nějaké dva způsoby. Když se nám nedaří a vlastně mi přijde, že ty cally jakoby nefungujou, ale mám pocit, že vlastně ty cally jsou fajn, ale jenom se tam prostě pokazilo, já nevím, nějaké mikro, já nevím, řekněme, že Šiky vzal špatný timing v moment, kdy neměl a kvůli tomu nám umřel lurker a my jsme ztratili prostě kontrol půlky mapy kvůli tomu, že prostě jo, udělal něco, co neměl, tak prostě calluju dál, protože prostě mám pocit, že jako to všechno funguje. Samozřejmě někdy se stane, že něco calluju a vlastně dějou se tady ty mikrochyby, které já nevidím a pak si říkám, tyhle, tak jsem calluju špatně nebo jako něco se děje. Pak si dělám rewatch a říkám si, tyhle, ty cally byly jakoby on point, ale prostě tady jako kdyby, jo, tady prostě Kamil udělal blbost, tady prostě jsme mysnuli flash, nebo jo, tady jsme si nepohlídali prostě nějaký jako repush, o kterém jsme jako věděli, nebo jsme si ho kolovali ve freestyle, něco takového. Tak vlastně, když se to nedaří, tak se snažím kolovat, ale v momentě, kdy cítím, že jsem jako bezmocný, tak většinou to Kuba vycítí. Hodně rychle to Kuba vycítí ze mě to jako je to poznat. A dává prostě taktické pauzy a koluje místo mě. V ten moment on prostě bere jakoby reálně, on je schopný na třeba 4 taktické pauzy, 4 kola po sobě a 4 kola po sobě nám odkolovat vlastně, co máme dělat. Neděje se to tak často, ale je prostě schopný to udělat, protože prostě cítíš, že jsem jako v prdeli. A je to jako normální, myslím, že se to jako děje hodně in-game leaderům, když vlastně nastanete nějaký jako snowball negativní, tak prostě je fajn, že já vlastně se můžu spolehnout na někoho jiného. Když to Kuba nevycítí, tak to většinou prostě řeknu. Řeknu jim, že jsem jako clueless, že moc jako nevím, co mám kolovat, že mi přijde, že nic nefunguje. A v ten moment oni chápou, že by mi měli pomoct. Takže vlastně buď to vezme Kuba za mě a udělá nějaký call, nebo prostě se stane, že Kamil to vezme prostě do svých rukou, že něco Peter vymyslí, Čiky dá třeba nějaký hint nebo tak, takže tohle si myslím, že je takový nějaký střed, jak si myslím, že by to mělo fungovat, nebo takhle to funguje mně a za mě je to jako úplně, úplně super. Důležité je hlavně jakoby to si myslím, že se mi dělo třeba dřív, že jsem se snažil si jakoby hlavně nepřipustit to, že nevím, nebo že je něco špatně, nebo já nevím, že jsem nervózní, nebo že koluju špatně. Jo? Za každou cenu jsem se to snažil jako nepřipustit sám sobě. Yes. A to je to vlastně jakoby největší chyba, která potom je úplně k ničemu. Protože já jsem vnímal, že něco špatně není, ale snažil jsem se to strašně nepřipouštět, nedat na sobě znát. Ale zjistil jsem, že ukázat spoluhráčům i to, že já nejsem 100%, je pro ně ukázka toho, že vlastně jako jsem člověk a nejsem robot, jo, a prostě na konci dne i tady tohle, ten tým může ještě mnohonásobně jakoby víc stmelit, řekněme. Protože se tam potom jakoby pozná, jak lidi pracují pod tlakem a jestli vlastně někdo je schopný vzít za mě tu roli a vzít tu zodpovědnost v rukou. No, ty si říkal teda, že to na tebe jde vycítit, že vlastně když prostě seš clueless nebo něco, takže to na tebe třeba Kuba vycítí. Tak mě zajímá, jestli máš třeba nějaký lifehack nebo něco, aby ses dokázal refreshnout zpátky do té hry, že jo? Protože přece jenom, i kdyby dal ty 4 pauzy za sebou, tak prostě ty se do té hry stejně nějak jako potřebuješ nějak trošku dostat zase zpátky. Což neříkám, že bys byl třeba úplně mimo, bla, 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 ale
Potřebuješ se prostě zase dostat na tu svoji vlnu, nebo teoreticky, když ti to třeba nestřílí a tak se dostat prostě na tu mentální vlnu, kdy víš prostě, že si věříš a tak dále. Mě zajímá, jestli na to máš nějaký lifehack, jestli jako... Úplně lifehack nemám. Samozřejmě jakoby různé ty dechové cvičení jsou fajn, pokud člověk cítí nějaký stres, tak určitě jako dechové cvičení jsou jako extrémní game changer. To je prostě věc, jako na kterou já nedám dopustit a doporučil bych úplně každému člověku v jakékoliv kritické situaci, že to je úplně ta nejlepší věc. Pro mě vlastně se to odlišuje. Když jsem jakoby nějak jako clueless v tom kolování, mě se moc jako nesnižuje confidence. Takže v tom je to trošku jako rozdíl. V momentě, kdy vlastně Kuba něco kolne a nám to vyjde, nebo vlastně jakýkoliv bod my dáme, tak já se vlastně jakoby nějakým tím tempem potom dostávám do té hry zase zpátky. Že potom najednou, nevím vlastně ani moc, co se děje, abych pravdu řekl, ale jakmile vyhrajeme to kolo, tak já jsem jakoby zpátky. Já potřebuji jenom trošku jako nastartovat, jo? Že potřebuji trošku pomoct, vyhrajeme kolo a já jsem zase zpátky. Takže nepotřebuji úplně nutně nějaký jako lifehack, spíš prostě jenom takovou nějakou pomocnou ruku v tom, abych možná měl ten pocit toho, že tady mám někoho, o koho se můžu opřít, když je nejhůř. A když to ještě vyjde, tak prostě jsme zpátky prostě. Co tě v kariéře psychicky ničí nejvíc, i když se o tom moc nemluví? Je něco, o čem se v e-sportu nemluví, ale mělo by třeba? Asi není to nic, o čem by se nemluvilo, ale ten schedule je prostě, řeknu to jako, je prostě na hovno. Minimálně samozřejmě jakoby ta tier 1 scéna, pokud tam člověk je, tak je to taky na hovno, protože prostě těch turnajů je tolik, že prostě cestuje člověk a bla, bla, není moc doma a tak dále. Ale aspoň má nějaký přehled toho, co jako teoreticky bude hrát. U nás je to mnohonásobně horší v tom, že vlastně náš schedule je hodně jako rolling a když prostě hrajeme nějaké CCTčka, tak prostě může se ti stát, že hraješ oficiál v úterý, vyhraješ ho v 9 ráno, nebo v 10 ráno vyhraješ, dohraješ v 1 odpoledne, o půlnoci ti řeknou, hraješ druhý den v 10 ráno, zase. Jo, že prostě my se moc jako nemůžeme připravovat a je to takové jako dost random, nedokážu si vlastně naplánovat to, co dokážu si vlastně říct, co bude za měsíc, na to, abych si, jo, nebo co bude za týden, na to, že bych si někde plánoval, kde já budu třeba za měsíc nebo tak. Takže já vlastně reálně můžu počítat jenom s nějakým volnem v létě a v zimě, ale ani to nikdy nejsou ty měsíce, že by to byl přesně ten měsíc, jo, že bychom začali a skončili. Vždycky začínáme dřív, protože prostě nějaký turnaj, bla, bla, bla a tak dále. Takže jakoby ten schedule je prostě jako největší pain, jo, prostě občas a třeba stalo se nám to před MSR, nebo někdy tak, že jsme prostě hráli tolik, jsme prostě hráli měsíc a měli jsme 1 den volna. Z 30 dnů jsme měli 1 den volna, prostě 29 dnů jsme prostě gamili každý den 5, 6, 7, 8 hodin. Ono se to nezdá, ale prostě je to jako raketa. Když si člověk jako nemůže moc odpočinout, tak není to ideál. A je to potom znát hlavně. Potom i vzniká nějaká jako ponorka v tom týmu, když se začne prohrávat. A to jsou ty nejhorší chvíle. OK. Já jsem si tady našel, že v roce 2021, když to všechno vyhrávali, vlastně byli na top 19 a tak dále, si v rozhovoru řekl, že 70% času přemýšlím, že bych skončil. To je šokující věta docela, pro mě třeba. Když jste vlastně všechno vítězili, jako dostávali jste se daleko, vyhrávali jste toho dost, tak co přesně ti tehdy tak jako ničilo a proč byl vlastně ten moment, že jsi neskončil? Já nebudu zacházet úplně do detailů, protože nechci, abych řekl něco, co by působilo jinak, než myslím, a nechci nikoho pomluvit.
protože si to jakoby nikdo nezaslouží a určitou roli jsem v tom hrál i já dřív. Ale vlastně jako vyhrávat je jedna věc, vyhrávat je super, ale pro mě je a vždycky byl nějaký cíl jako funkční tým, který funguje spolu, našel nějakou rovnováhu mezi profesionalitou a kamarádstvím, není tam ani jedna, ani druhá stránka tam nepřevažuje. A je to prostě balans. Něco, co máme třeba teďka, musím ocenit, že vlastně jako to, co jsem hledal 5 let, tak se splnilo teď. Problém je v tom, že vlastně dost věcí, co třeba by mě mohly jako triggerovat nebo tak lidi nevidí, protože se dějou uvnitř toho týmu. A většinou to byly jakoby nějaké jako mezilidské vztahy, které mi dost kazily chuť k té hře, které v určitých fázích nebyly jako úplně ideální mezi některýma a tím vlastně, že, jak jsem říkal předtím, já nebyl úplně ten, kdo by řešil konflikty a spíš od nich utíkal, tak samozřejmě první nějaká jako automatická reakce byla radši z toho vystoupím, než abych to řešil. Takže proto vlastně tady tyhle věci jsem říkal 2021, myslím, že i 22, teoreticky jsem to někde zmínil, určitě, ale jak říkám, od té doby, co jsem začal pracovat s tím psychologem, dost věcí se změnilo a naučil jsem se dělat věci trošku jinak, přistupovat k ním trošku jinak a zároveň jsem se naučil jako neutíkat před těma problémama takovým jako způsobem, že bych radši skončil, než abych tady vyřešil nějaký jako problém mezi jedním a druhým, jo, prostě v nefunkčním týmu. Nemůžu říct, že ty týmy jako byly nefunkční úplně jako v prdeli, ale byly tam věci prostě, které mi jako vadily, ale nedokázal jsem s nimi jako mi nic moc dělat, protože jsem prostě jako nevěděl jak a neměl jsem na to povahu, nevěděl jsem prostě jak na to. Teď už vím, jsem starší, chytřejší a vím, jak se na tady tyhle věci teďka jde, takže asi tak to nějak jako bylo, hodně zjednodušeně, samozřejmě říkám, mohl bych toho říct víc, ale jsou to věci, které asi se nehodí říct tady někde jako do podcastu. OK. Ty kokos, to by mě hrozně zajímalo. A přemýšlel jsi nad tím ještě někdy jako znova, že by si skončil? Myslím si, že 2021 byl takový ten rok, kdy jsem to nad tím uvažoval jako nejvíc. Úplně jako ze všech roků jsem nad tím uvažoval nejvíc. Potom většinou jako jsem nad tím přemýšlel třeba i ty roky potom, 2022, 2023, že mi to tak jako problesklo v hlavou. Nebylo to, že bych byl jako úplně in nebo tak, ale prostě často jsem na konci těch roků vlastně si zhodnocoval vlastně, co mi to dává, co tomu dávám já. A pak jsem si říkal, nevím, jestli ten čas, který tomu já obětuju, kdybych, já nevím, nezačal si vlastní biznis, jestli vlastně ten život by nebyl lepší. Jo, řekněme, kdybych já obětovával 10 hodin denně nějakému budování, nějakému svému vlastnímu biznisu. Myslím si, že za těch 6 let už, myslím si, že bych byl někde jinde, než jsem teďka na jiných finančních částkách, ale taky bych nemusel být, jo. Mohlo být, nemuselo být, ale většinou ten obětovaný čas, pokud tomu člověk nějakým způsobem rozumí a baví ho to, tak se někam dostane, pokud není úplně natvrdlý, což já si myslím, že nejsem, ale člověk nikdy neví. Takže jako tak nějak jsem jakoby spíš uvažoval nad nějakým jakoby tím, co mi to dává, tím, co mi to bere. A ne, že bych byl úplně jako committed skončit, spíš prostě jsem tak jako nějak hodnotil tu kariéru. A vlastně samozřejmě i tím, že misujeme ty majory a vlastně jako nepadá to, i když jsme byli tolikrát už jakoby close, tak potom se to jakoby líp hodnotí k tomu negativu, že jo. Kdyby jsme hitnuli ten major a byly ty nálepky, přišla nějaká solidní finanční injekce, tak potom by to člověka jako zase poslal někam dál, ale všechno je asi tak, jak má být.
Jsi říkal o těch majorech, tak když se do toho vrátíme, i když to teda asi trošku bolí, tak třeba když se vrátíme do dubna 2022, tak to byl zápas z Bad News Eagles, ne? Tam to bylo vlastně taky 2 kola, myslím, od majoru. Tak vlastně přehráváš si tu situaci jako někdy v hlavě zpětně, že jako hej, to měl být ten moment, nebo Abych pravdu řekl, vůbec. Já už jsem na to jako kompletně zapomněl a vlastně jsem to zapomněl už třeba, já nevím, půl roku potom jsem to už neměl v hlavě. Samozřejmě občas to někdo připomene, nebo já nevím, nebo tak, nebo já nevím, potkám se s GXXem, nebo s Flutterem, nebo s Rigonem jsme se potkali, tak prostě prohodíme prostě nějaký vtip, jo, nebo prostě zamyslíme se nad tím, nebo někdy se vede nějaká diskuze na TeamSpeaku, co mohlo být, kdyby, jo, tady jsme borcům zařídili život, prostě Albáncům, jo, tady jsme odstartovali prostě nějakou vlnu prostě albánskou, co jsme teoreticky mohli být my, jo, mohli jsme to být my potom v Legend Stage, porazit FaZe a bla, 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 ale byli to oni. Ale já nevím, já se tím, co bylo, nějak jakoby moc nezaobírám už, protože je to něco, co nemůžu změnit, co už se prostě stalo a tak nějak se spíš jako dívám dopředu na to, co můžu ovlivnit a že mám ještě nějaké roky na to prostě překlopit, to, aby to prostě padlo a na konci může se stát, že to prostě hitnu poprvé ve 30 a do 33 hitnu všechny majory třeba, jo, každý rok prostě oba dva, může se to stát. A zároveň se může stát, že to nehitnu nikdy. To je jako, obě varianty jsou možné, třeba to hitnu jenom jednou a pak se už nikdy nepodívám na major. Bůh ví, ale snažím se tím jako nezaobírat, to je tak jako nějak prostě it is what it is. po té prohře právě z BNE, tak samozřejmě svět obletěli záběry, vlastně jak BNE jsou v euforii, věď skákají tam po sobě a tak dále a vás vlastně jak máte ruce v dlaních, naopak, hlavu v dlaních, tak. A jak vlastně vypadaly ty momenty potom, ta vlastně noc na hotelu, jako bylo ticho mezi váma, bylo to takový prostě mrtví, nebo jste si to právě vysvětlovali, proč se to stalo a tak dále. Nebylo to ideální. V ten moment si myslím, že ani nikdo z nás moc jako nedokázal zvládat tady takové negativní emoce. Akor já. To pro mě prostě bylo úplně jako... Měl jsem hodně negativních myšlenek. A jestli jsem někdy přemýšlel nad tím to ukončit, tak to bylo tehda. Ale jako já jsem slabý člověk, takže to většinou jako jsou jenom takové jako blbé myšlenky. Ale jako říkám, nejhorší třeba bylo těch první 2-3 hodiny prostě. Jo, kdy moc jsem jako nikoho nechtěl jako vidět, spíš jsem jako tak jako byl sám a prostě nechal jsem to tak prostě vyšumět, což není úplně ta nejlepší varianta. Myslím si, že teďka bych to jako udělal jako jinak, dost jinak. A potom jako nic, my jsme to vlastně celkem přijali, akceptovali jsme to celkem brzo, prostě se to stalo. Večer jsme si šli sednout prostě na bar spolu. A to bylo poprvé, kdy já jsem s klukama šel do kasína vyhrát peníze, které jsem nevyhrál na stickerkách a všechny jsem nechal v kasínu, takže jsem nevyhrál nic, že jsem byl v mínusu. A my jsme to vzali jako celkem v pohodě. Samozřejmě jako potom dlouhodobě to trošku jako naruší nějaké sebevědomí a všechno tady tohle, jo. A snažili jsme se to nějak jako přejít, ale prostě nejde to lusknutím prstu. Zapomenout, že prostě teďka jsme přišli o major a jsou tam borci, kteří si nemyslím, že by byli lepší, než jsme byli my, jo. Myslím, že jsme prostě byli v ten
na tom turnaji prostě lepším týmem, ale oni prostě svou mentalitou a tím, že jsou víc ice cold, než jsme byli my, tak to prostě doklepli a my svýma prostě nějakýma chybama, zároveň i nějakou nervozitou toho, že jsme vlastně nikdy v takové situaci nebyli tak blízko, tak nás to trošku jako možná vzalo a někoho víc, někoho míň a prostě to jako nevyšlo. Ale jak říkám, já teďka to vnímám tak, že prostě co se mělo stát, se stalo a teď už s tím stejně nic neudělám. No a aby toho nebylo teda málo na tebe, tak 2024 Šangaj. Tam se nám vlastně stalo, dejme tomu, úplně to, teoreticky úplně to samý, ale potom tam byla teda ještě šance. Měl jsi třeba v hlavě v tom momentu, když Cloud9 dotahoval, že už jako je možný, že se to stane znova, jako to, co se stalo? Víš, že začal si Nepřipouštěl pochybovat o jsem tom. si to. Nepřipouštěl jsem si to. Já jsem celou dobu byl přesvědčený o tom, že my jsme zase opět lepší tým než Cloud9. My jsme vlastně věděli, co se děje. Já si třeba i stojím za tím, i když třeba s Tomem jsme se na tom neshodli po zápase, tak vlastně stojím si za tím, že ty moje koly, které jsem koloval za téčka, byly OK, nebyly úplně 100% on point. A myslím, že jsem trošku jako nedodržel tomu v prep, což mě možná trošku zpětně mrzí, že jsem to vzal víc do svých rukou, než jsem možná měl. Ale na konci dne si pořád myslím, že ty koly byly fajn. A to kolo na Bčku 10-5, 4v2, ten postman prostě bylo game changing za mě. Ale pořád. Prohraješ 4v2 za stavu 10-5, pořád je tam jako x kol, které ty můžeš vyhrát, jo? Není to jedno kolo, co ti prohraje zápas. Ale měl jsem prostě pocit, že od toho prohraného kola se ti Cloudi prostě jako dostali trošku do hry, jo? Že najednou Heavygo začal multifragovat, jednou nám tam multifragnul prostě Inters, prostě borec, co do té doby, kdybych k němu šel zádama nožem, tak by mě netrefil a říznul bych ho. Tak prostě pak nás tam jednou multifragnul v jednom jako extrémně důležitém kole. A jako říkám, neměl jsem pocit, že bych to měl v hlavě. Nepřipouštěl jsem si to. Ale tak nějak jako prostě tím, že jsme tam zase byli jako v nějakém jiném line-upu, než jsme byli třeba v té Bukurešti, tak vlastně pro mě to nebylo poprvé, pro Oskyho taky ne, pro Maxe taky ne. Jo, všichni tři z nás jsme už něco počoukovali v našich kariérách, takže vlastně pro nás to jako byla another day in the office, ale pak tam prostě byl Morris s Mikey, pro které to bylo jako poprvé, jo, takže zase to na ně mohlo být takový ten jako negativní snowball. A myslím si, že třeba na Moriho možná trošku mělo, jo, ale já zase říkám, nikomu to nevyčítám, my jsme tam proto prostě udělali maximum. Zároveň si myslím, že jsme na to měli postoupit, ale bohužel to nevyšlo, no, jako některé věci, říkám, jsem si vyčítal já, že třeba jsme trošku změnili některé věci oproti onlineu a možná jsme Oskyho lehce jako svázali, že jsme mu nedali tolik prostoru třeba, co by si představoval a proto třeba neperformoval tak, jak třeba v té closed kvaldě, kterou totálně vyfarmil. A to byly věci, co jsem si třeba jako já sám vyčítal, že možná jsme to měli udělat trošku jinak. Ale Bůh ví, jo, teď už tím nic. Jsou to zase věci, ze kterých jsem se jako poučil do budoucna a snažím se to tak nějak jako balancovat. Potom po té Šanghaji vlastně přišel takovej, jako řekl bych, pád asi, jelikož byl propad potom na 113. místo dokonce, co myslím. Přišly nějaký teda změny. Myslím, že to bylo po Šanghaji. Asi Jo, po Šanghaji přišel tam, takový ten propad, no.
tam vlastně jako největší problém je ten, nebo jako byl to jeden z důvodů vlastně, proč jsme nehráli MČR, protože jsme prostě věděli, že jako pokud nepostoupíme na RMR, na Major, tak prostě to nebude úplně ono. Jo, nedokázali jsme se tak jednoduše resetovat a rychle z tak velkých proher na to, aby jsme byli schopni hrát. A vlastně ani nevím, proč jsme tehdy nedali tu stopku na ty zápasy potom na konci té sezóny, kdy jsme to ještě tak jako dohrávali, kdy už jsme věděli, že nějaké jako změny teoreticky budou, že už tak jako dohráváme sezónu a prostě něco se bude dít. Já si myslím, že jsme tam možná mohli poskypovat turnaje a prostě radši nehrát nic, než toho hrát tolik, protože my jsme hráli hodně a ztratili jsme hodně. Takže nevím, tam to asi tak všeobecně prostě bylo na prd, no. Ale říkám, pro nás vždycky bylo složité prohrát tady ty velké turnaje a jakmile to nepadlo, tak si myslím, že je jako přirozené, že ty týmy to trošku rozloží a je těžké se dostat zpátky. Pokud nejsi úplně jako mentálně on top. Jo, což prostě jsme nebyli. A je těžké být mentálně on top na to, abys, když víš, že jsi na to měl a že prostě jsi tak byl blízko a že prostě jsi byl lepší tým, ale že jsi prostě jenom čoukl pár kravin a stálo tě to major spot, tak je těžké se prostě zresetovat a říct si, hoďme to za hlavu, hoďme tady dohrát měsíc nějakých online CCTček turnajů, kde vlastně vůbec nejde o nic. Těžko, těžko. Chápu. Potom vlastně zrušili ty remarka, což vlastně tak jakoby vám vrazilo kudlu do zad, řekl bych, protože se zdálo, že vlastně šance na majoru už vlastně žádný nebudou. Teď teda, jak to vypadá, tak v Evropě je to 32. místo, myslím teď, možná už víc, teď se dlouho nehrálo nic. A vlastně pokud teda si to dobře pamatuju, tak top 28 jde na Major. Myslím Z si, že Evropy? míň, myslím si, že z Evropy míň. Já nevím, jaké je to přesné číslo, já to vůbec nesleduju, já to nepočítám. To není můj job, takže tohle vůbec nemám tušení, kolik je to týmů a tak dále, takže uh, nechávám to, ať si to počítají ti kompetentní a já jenom hraju, ale měl jsem strach, že ten systém bude na prd a ten systém je fajn, ale stejně bych udělal RMRka. Stejně bych z toho Valve rankingu udělal prostě RMR. I když mi trošku přijde teďka ty stage jedničky jsou takové jako RMRkou v vozovkách. Ale přijde mi, že je lepší si to zasloužit prostě takhle jako bitvou prostě na RMRku o ten major spot, než na nějaké buy-in lance v Americe nebo na Drakulanu v Rumunsku. Ale zase, má to něco do sebe. Všechno. Okay. Měl jsi někdy na stole nabídku odejít třeba do zahraničí nebo jinam, kterou si odmítl kvůli lojalitě k Sinners? A litoval si toho třeba někdy? Já jsem za tu dobu, co jsem z nějaké nabídky jsem měl, um, nebyly to žádné jako úplně tier 1 ofery, ale byly to takové tier 2 zajímavé organizace, které měly zájem. Většinou jsem jako takhle, zájem měl i já, nebo zájem. Prostě byl jsem na nějakém tom jako intro callu, zahrál jsem tryouty a tak nějak jsem si říkal, jako klidně bych šel, protože prostě je to takový jako další krok, který bych chtěl jako vyzkoušet. A tehdy to samozřejmě většinou byly, jakoby, když jsme měli české line-upy a většinou to byly international roastery, které měly zájem, což pro mě jako bylo zajímavé, protože prostě jsem chtěl vyzkoušet tu angličtinu. V tomhle to pro mě bylo nejzajímavější, což teďka už mám v Sinners, takže to není zas tak pro mě zajímavé, ale
nikdy jsem vyloženě nikoho neodmítnul, čistě jako z loyalty. Většinou mi ty offery přišly jako zajímavé, že jsem aspoň byl jako na tryoutech, nebo jsem si poslechl, co mi chcou říct. A většinou jsem byl interested, ale nikdy to vlastně nevyšlo. Většinou, nebo vždycky preferovali druhou variantu. Unlucky pro tebe teda tím pádem. Asi jako jo, zároveň, když vlastně se bavím s některýma lidma, kteří mají insight do těch týmů, do kterých jsem měl jako offer, a slyším, jak to tam funguje a jaký jsou tam lidi a tak dále, myslím si, že bych tam jako hodně stragloval a neměl bych se tak, jak se mám v Sinners. Měl bych se peněžně líp, 100%, to bez pochyby, ale bojoval bych asi s hlavou trošku tam. Bylo, nebo máš na mysli nějaký období třeba, který bylo vlastně vůbec tvoje jako nejhorší, jak už třeba v CSku, vlastně CSku je vlastně, dejme tomu, skoro celý tvůj život zatím, tak to asi bude spojený i s tím, ale nějaký období třeba, kdy fakt jsi jako byl úplně na dně a vlastně si nevěděl jako co dál. No, jako tak to bylo asi po tom Rumunsku v té Bukurešti, to Eremarko, to byl asi takový jako jeden z těch období, kdy jsem jako vůbec nevěděl vlastně, jestli chci pokračovat, co chci, vlastně jako vůbec jsem jako netušil, jestli vůbec to, co dělám, dává smysl a tak dále, jako pochyboval jsem nad úplně vším, co dělám v životě a sám nad sebou. A to bylo asi takové jako nejhorší období. Samozřejmě potom to RMRko, myslím, nevím, kdy to bylo, jestli to bylo to RMRko, nebo já nevím, kdy to bylo. Když jsem pak jako začal hledat tu pomoc toho psychologa na můj vlastní jako nějaký popud toho, že jsem cítil, že to není úplně ideální. Ale to bylo asi později. Vzpomeneš si třeba na zápas, který jsi nejvíc užil? Mm, jeden z zápasů, které jsem si jako hodně užil, tak paradoxně. Paradoxně to byl zápas proti Cloud9 v Číně. Ten jsem si jako užil extra. To mě bavilo jako od A do Z, od první do poslední sekundy ten zápas. Proto si myslím, že i na konci dne jsem docela dobře akceptoval, nebo akceptoval jsem ten fakt, že jsme jakoby nepostoupili. Samozřejmě extrémně mě mrzelo, byl jsem smutný z toho, že jsme nehitnuli major, ale vlastně tím, že jsem fakt jako cítil extrémní uh, joy z toho hraní, tak vlastně se mi to akceptovalo líp a zároveň si myslím, že jeden i z těch zápasů, které jako byly fakt, že jsem si je užil, tak reálně i jakoby letošní finále na MČR bylo taky jedno z těch. Co považuješ za nejlepší performance za svou kariéru? Třeba nějaký klidně jeden určitý zápas, nebo klidně jako nějaký období, třeba nevím, 2022 typ. Nebo něco takového, kdy si fakt řekneš, ty já jsem byl bestie prostě, nebo já jsem bestie. Takhle, jako in-game leader tak konec tady tohoto roku, 100%. Ale když si nad tím tak vzpomenu, tak jakoby moje období ještě před Sinners 2018, 17, 15, tak dokázal bych o sobě tvrdit, že jsem byl jako frozen type of player, jako prostě bezkonkurenčně jako druhý nejlepší tady u nás, si myslím, po Frozim. OK, to je dost dobrý statement, teda musím říct. Ale to už je jako dlouho teda. A moc hráčů tady zase taky nebylo, a těch dobrých obzvlášť. Taková zajímavost, jsem koukal na tvůj playzone účet a tam máš pár banů za toxické chování. Řekl bys mi k tomu něco? Uh, tam
nebylo to toxické chování, ale ono bylo nevhodné Jo, nevhodné. chování, kde jsem dostal ban na Playzone. A to bylo prostě z Nightcupu, kdy my jsme prostě hráli s kámošema for fun, Nightcup, já nevím, jestli to bylo v Goučku, že si to bylo v Goučku určitě. A my jsme hráli proti týpkovi, kterého jsme měli na Steamu. A my jsme s prdelem mu začali prostě volat na Steamu během toho, co klačoval. A on prohrál ten klač a prostě vyskrinoval to, reportnul nás a prostě dostali jsme na to ban. Jako nebylo to nic toxického, byla to prostě prdel a mně to přišlo extrémně funny, já nevím, v 15 nebo v kolik mi bylo tehdy, mi to prostě přišla prdel. Vyzvání týpka na Steam, když klačuje, protože ono to zvonilo, že jo, tehdy, nevím, jak co to dělá teďka. A on ti to prostě jako totálně zvonilo, že jo, v těch sluchátkách, že jsem neslyšel ani krok. Tak jsme prostě týpka vyzvonili a za to jsem dostal ban, no. Hezky. To je dost kreativní, musím říct. A podobný tón, kdybys to chtěl na někoho zkusit třeba, tak ten Discord, když jsem tě volal, tak to bylo taky výborný, jako. Jsem ti Já to mám volal, všechno, jako, já to mám všechno muted, takže vlastně Ok. jako mě tady tyhle věci vůbec nemůžou vyrušit. Existuje moment, kdy jsi si řekl, že jsi to dokázal a jestli ne, jaký moment by to třeba měl být, jako. Jo, řekl jsem si to, když jsme poprvé vyhráli MČR, když jsme ho poprvé vyhráli online, zároveň jsem si to řekl, i když jsme ho poprvé vyhráli offline, tak jsem to řekl, protože jako nebudu lhát, MČR byl můj cíl taky, můj cíl nikdy nebyl od začátku Major, můj cíl byl prostě vyhrát MČR, takže tehdy jsem si to řekl, 100%, zároveň jsem si to řekl, i když jsme postoupili do Pro League, 2021, 2022, 2021, když jsem postoupil do Pro League, tak tam jsem si to 100% řekl. A od té doby jsem si to neřekl. To už bych si řekl, až bychom postoupili na Major. To je ten další point. A hned navazuju na to, jaké jsou vlastně tvoje a Sinners cíle na příští rok. Samozřejmě asi number one bude teď Major. Jo, 100% tam asi ty cíle se moc nemění pro mě nějakým způsobem. Já chci být prostě hlavně konzistentní top 30, top 35 tým. Myslím si, že určitým způsobem máme na to i prorazit do top 30 a být prostě 28, 27, 25, něco takového, myslím, že to máme. Takže to je pro mě nějaký cíl, být hlavně jako konzistentní a ne, že prostě teď budeme top 40 na začátku sezóny, za 3 měsíce budeme 90 a za další 3 měsíce budeme 30. To pro mě není úplně cíl a nechtěl bych to. Takže v tomhle bych chtěl být konzistentní a samozřejmě jako hitnout ten major, no, jako už by se to hodilo. Za mě je to asi všechno. Jestli by si ještě chtěl něco říct divákům, něco hezkého, tak teď je tvoje chvíle. Že cením, jestli to doposlouchali až do tady té chvíle, nevím, jak to bude sestříhané, ale jestli jste poslouchali tak dlouho, tak jste frajeři a fanděte nám příští rok, to bude to nejdůležitější. My už to hitnem a pokud ne, tak další rok, no. Ne, teď už to, já jsem říkal, že jednou prostě vy máte takový neštěstí, že se bude takhle stakovat, až jednou prostě, až se dostanete na Major, tak ho vyhrajete. Tečka. To by byla krásná story. To bude krásná story. Nic, já ti děkuji, že jsi teda přišel sebi a děkuju moc. Dobrá, není zač, měj se hezky. Ty taky. Čau. Čau.